independence, what they call me. I promise that. Musím se odsud dostat. Poslouchej, balíku, vyhlížej šmejda v červené havajské košili. Jestli ho zahlídneš, hned mi zavolej. A jestli tě znovu načapu, že chrápeš, ano, na kopu tě zade, radši půjdu. Co se to tu děje? Jsi tam? Tak ozvi se, jestli mě slyšíš. Vím, že tam jsi. Sleduj tě od té doby, co jsi přijel zval. Kdo jsi? Jsem chlápek, co ti řekne, jak přežít. Říkej mi Doyle. Proč ti mám věřit? Protože jsem tě neprozradil. To bude pro začátek stačit. Ta vysílačka má biočtečku. A protože vím, že tam jsi, mohl jsem tě už dávno prásknout. Tak dobře, povídej. Fajn, musíš se odsud co nejdříve dostat. Pomůžu ti, jak to jen půjde, ale nemáš moc času. Je tam východ, který vede do malého tábora. Dej si cestou pozor, jsou tam všude žoldáci. Mimochodem, jmenuji se Jack Carver. Prý máš na sobě červenou košili. Měl by si sehnat nějakou vestu a obléci, jinak tě lehce odpraví. Hej, dobré zprávy. Teď tě slyším mnohem lépe. Měl bys prohledat chatrče, možná tam budou zbraně a vybavení. Drž se u země a vyhni se kontaktu, pokud můžeš. Opravdu nechtěj zaalarmovat stráže. Sejměte toho chlapa! Do prdele s tebou! Mám kulku s tvým jménem! Co to sakra? Chceš mě dostat? A přijímačem, takže ti můžu vysílat ukazatele směru. Teď bys měl vědět, kam máš jít. To jsi ty! To jsi pro tebe. Všechny na ostrově lokalizačním signálem, který můžeš sledovat svým dalekohledem, a to se hodí. Budeš se modlit, abys už zdechnul! Thank you.
se získat jejich auto a zajet k čerpací plošině vrtulníku. Je na opačné straně ostrova. Pak můžeš použít jeden z jejich člunů k útěku. Slyšel jsi to? Dej si pozor. Vyšení, aby spolupracovali. Pokud vyplašíš jednoho, přijdou i ostatní. Dokud se nebude zrušen stav ohrožení. Buďte ve střehu! Vylákejte ho! Chill! Kdo je tam?